Čus, vítejte u dalšího videa z bike parku a dneska jsme v bike parku Vítkovice. Tady jenom 2 traily sice, ale je tady lanovka. Konečně! Takže nebudeme muset šlapat do kopce. Máme tady naše kola, který dostali včera trošku zabrat na Trutnov Trails. Když jste neviděli videa, určitě se podívejte, jsou trošku špinavější, no. Ještě jsme byli dneska ráno na bike park Vlčka. A z toho asi bude jenom short, protože jsme jako moc netočili, bylo tam bahno. Ale jdeme si teda užít pohoda, trail, modrej a pak se vrhneme na Fun Flow. Fun Flow. Takže jsme tady úplně poprvé, to znamená, že jedeme plný kule, neřešíme. Sedlo dole. Sedlo je dole, protože je jinak krešík. Boucháme kule a pohoda. Pohoda family! Zatím docela pohoda. Krásně vyhlazený. Je to ještě trošku mokrý, protože v noci brutálně pršelo. Ale to se utuší. A zatím to není špatný, jde to pěkně rozvalit. OK. Bahínko. Na to musíme dát bacha. Tady pomal, tady dneska asi někdo jel, je to tady rozježděný, tady se dá skočit. Jo, na to, že je to pohoda, tak docela pohoda. A valí to pěkně. A víte, co je nejlepší pocit? Když víte, že to pak nemusíte šlapat nahoru. Valí to hezky, je to vyhlazený krásně, oproti Trutnov Trails, plná bomba, na naše kole jak dělaný. Tady trošku od vody poničený. Mám bahno v oku, neřeším, jedu dál. Nějaký koule. Pokračujeme dál. Jo, už se ozývají velice včerejška. Bacha na to bahno. Tak to se vydáme na tu červenou. A mluví asi brutální skoky. Tady teda zatím se moc neskáče. Klopenka jako nic moc. Teda lávka. S pativem, takže neklouže. Krása. Se dá skočit. Pokračujeme. Hezky se to plní. Rozjíždí se to dál tady. Topenka krásná. Koule. Valí to dobře, tyjo. Já se tady je to úplně krásně pomalu, ale toto, když to rozvalíte, je to sranda, hlavně ještě s tím bahnem. Tak to valí brutál. A oproti včerejšku dobrá změna, tady výtičník. A bahno. Jo, tady. Dobře. Jeden dál, tady je to poničení od toho deště. Deštník zase. Jo. Jsou tady velký klopenky. A přece jenom je to modrý trail. Tady se dá hezky zalítat. Zase takže jo, tady
že se to pustí dolů. Krása. A vypadá to, že jsme dole. Nádhera. Bohý trail. Na lanovku můžeme prčet nahoru. Dobré. Flow hodně. Tak a lanovečkou krásně nahoru, jsem tady sám. Sedí tam vepředu, protože je tady vždycky jenom jeden hák na to kolo. Takže teď jdeme na Fun Trail. Fun Flow Trail. Až tam bylo docela skoky. Asi jo, no, asi to nebudeme. Prvně si to projedeme jako tak jako na nečisto. Kupovačky. Lavice jedna. Kupovačky jsou dobrý. Spalím to tady hodně. Pumpuj. Pak ti to do toho vynáší ti to potom. A rychlost. Nějaký dvoják. Tady taky asi. Nekopíruješ. Lítá. Pomalím, protože přes větky nevidím. Jsem hodil nějaký lavice dlouhý. Takže rychlost tady. Teď je zmlátí. Jo. Prsty bolí, prsty. Kolokvy jsou tady mega dobrý. Akorát nesmím pít někdo před váma, kdo zpomaluje. Step up. To by se nechalo, no, potom. Jsem trošku potáhl do boku. A tady je endura. On stejnou si jede.
Teď. Pěkně. Ale já už to ještě víc kouřit. Klouže, klouže. Nožička proběhla. Kamínky na mě střílíš.